Výtah. Vítejte ve výtahu. Nebo zdviže ve vaší řeči. Jak vysoko chcete jet, cibule zmáčkne vám hned. Správně. Špinit ruce nemusíte si. Já zkusím patro 13. Pěkný. Dám vám mentolku. Nebo můžu nabídnout rovnou dvě. Můžem něco nabídnout. Ne. Můžem spolu jen tak stát a oční kontakty jen na vás. A já ho mám rád, a já ho mám rád. Oh yeah. Zbo. Hem. Mám nejradši, když vystoupí. Ano, a na dalšího si připravíme reggae.